ještě jednou Hedvig ODS. Já tady mám další pozměňovací návrh do kapitoly nebo do oddílu 31-32 a konkrétně vzdělávací a školské služby. Já už to tady opakuju po několikátě a doufám, že aspoň teď už tady to trošku zvážíte jiným směrem. Je to akce Estetika pro děti. Tenhle ten projekt tady funguje už 8 let. Konkrétně je v současné době přihlášeno 628 dětí, které navštěvuje. Takže si myslím, že opravdu jako se to týká i možná některých vašich dětí, protože všechny mateřské a základní školy v tomto projektu jsou zahrnuty. Nicméně je nepochopitelných důvodů došlo k rozpočtu, k tomu, že trenérové a učitelé, kteří berou vlastně 150 Kč na hodinu a vydělají si tedy za celoroční vedení těchto kroužků 7500 Kč, tak tato částka byla snížena na 130 Kč. A to si myslím, že tedy vysíláme opravdu jako velmi negativní signál těm lidem, kteří ve svém volném čase se dětem opravdu věnují a tenhle ten projekt funguje už jenom proto, že oproti loňskému roku tam je nárůst 6 kroužků, který vlastně o zájem je. Takže já velmi stručně už o tom dál mluvit nebudu, jenom bych chtěl, abyste si uvědomili, že tady teď, když budeme akceptovat ten můj návrh, to znamená, že se vrátíme na těch 150 Kč a oceníme nějak práci těch lidí, kteří tuhle tu práci dělají, takže se celkové součtu pro konkrétně 39 trenérů a učitelů bude jednat o částku nějakých 58 tisíc Kč, takže opravdu je to částka úplně zanedbatelná, takže opět svůj pozměňovací návrh předám tady návrhové komisi. A s tím souvisí můj druhý pozměňovací návrh týkající se velké akce, protože každoročně se schází zhruba 350 dětí z mateřských škol a 450 dětí z základních škol na olympiádu v atletice a tam si dovoluji navrhnout částku na pořádání těchto soutěží 15 000 pro základní školy a 15 000 pro mateřské školy. A tohle si navrhuju do položky pořádání atletické soutěže, která by byla jako navýšení příspěvku akce OŠK, to znamená odbor školství a kultury by to měl pod svou dikcí a na základě předložených nějakých faktů by potom mohl tyto ty částky proplatit. Po vysvětlení teď pan Půta je dostat na řadě. Já bych se vrátil k tomu návrhu pana ředitele Dietricha. A dovolil bych si reagovat tím způsobem, že za celý vlastně zastupitelský klub, ano, bychom podpořili tady na ten národní klub. Je tady jenom upřesnění těch dvou. Já mám za to, že tam byly tři návrhy. Jeden byl ten příspěvek na stravování, jeden tam byl příspěvek na atletiku, do škol a jeden tam byl příspěvek nebo zvýšení příspěvku na ty trenéry. A mám za to, že tam byly vlastně tři návrhy a akorát, že jsme neslyšeli to vyčíslení, anebo pokud ano, tak by to uniklo a možná ještě z které kapitoly by se bralo, nebo na úkor čeho. Děkuji. Takže teď má pan Hlejnský. Ještě na vysvětlení toho návrhu na hlasování toho usnesení, návrhu usnesení k tomu, co říkal pan Kostek, zvláštní vždycky, když mluví o argumenty, tak jediný, co umí, tak umí urážet a umí nadávat a nebo hanit. To, co jste tady předvedl, ať to bylo jakkoliv, to můžeme se bavit o každém případu zvlášť, kdy byl jaký byt zveřejného zámu komu přidělen, dopadne to stejně jako s tou tabulkou, že nakonec stejně se ukáže, že nevíte, o čem mluvíte. Ale v každém případě to, co je podstatné. Podstatné je to, že chcete navýšit nájmy zaměstnanců mateřských základních školách a tím získat ročně maximálně 400 tisíc oproti těm milionům, co jste prošustrovali. A o to jde, na to argument nemáte vy ekonomii.
Pánové, já bych byl rád, aby tohle přestalo, pane Valinský, už toho je zbytečně mnoho a patrně asi tady dlouho už diskutujeme a únava začíná převládat. Takže žádám, aby byla udržována nějaká slušnost. Pan Valinský znova přihlášen, to už je hotovo. Takže v tom případě nikdo se nehlásí a já končím diskuzi k rozpočtu a předávám slovo návrhové komisi.